Ahoj, zdraví vás Guru z Venture Flow Brothers a tentokrát u Squad Builderů. A jak jste mohli poznat z intra, tak to bude z brazilské ligy Squad Builder, no z brazilské ligy lomeno brazilští hráči, protože se to velmi dobře mixuje a nebudem tady nijak zdržovat a jdem rovnou na to. Jak vidíte, tento Squad Builder je na formaci 4-2-3-1. Je to tým, který jsem si poskládal a zjistil jsem jeho úplně úžasnou sílu. Poskládal jsem si ho jen tak for fun, protože jsem si chtěl prostě zaklíčkovat. Docela levně zaklíčkovat. Tudíž hraju tady tuto formaci, jak jistě už tušíte, tak tady celý tento kosočtverec, jak vidíte, EZOZ a HOU jsou sami pěti hvězdičkoví skilleři, ale to nebudem předbíhat a jdeme od brankáře. Takže v brance na nás čeká, jsem si ho vybral, a to je zrovna Jefferson. Jistě si říkáte, že jsou tam i ostatní golmani, kteří mají nejen třeba Alves, Diego Alves nebo Hilton a podobně, ale prostě já jsem nikdy neměl Jeffersona, tak jsem si řekl, teď ho vyzkouším, třeba bude dobrý, a je tomu tak, je naprosto úžasný. Tak, teď přejdeme na střední obránce. Střední obránce tady bylo, to nemusím ani dávat nějaké filtry, to je Thiago Silva, to je snad jasné nejlepší stoper, co můžete mít za slušnou cenu, prostě top kvalita, takže tady není co řešit. Na druhého stopera už si to můžete namixovat trošku podle sebe. A tým může být buď, dáme národnost, takto, buď tím může být Dante nebo David Luiz. Záleží, koho si vyberete vy primárně, já jsem si vybral Davida Luize, takže tam dáme. Proto David Luiz nějak sedí víc než Dante, Dante ho využívám jenom když opravdu musím a není náhrada v nějakých jiných týmech. Ten Dante mně přijde občas, že si dělá co chce, podskakuje míče, ale to samé dělá i Luiz, ale z Luizně je prostě pro mě lepší. Tudíž je tady, máme už stoper z kurvici a tým je Thiago Silva a David Luiz. Když dáme levého obránce, tak tým je Marcelo, ještě tam je v nabídce Felipe Luiz, ale vybral jsem Marcela, protože mi slouží skoro v každém z týmu ze španělské ligy, nebo i tady v tomto brazilském mě slouží naprosto výborně. Na pravé obraně je to Dani Alves, což je taky vlastně jeden, co tady můžete dát nejlepšího, potom tady samozřejmě můžete dát Maicona, někdo by řekl, mě vyhovuje prostě rychle kraje, takže to mám tak. Když se podíváme na defenzivní záložníky, takže defenzivní záložníci. Možná vidíte, že těch defenzivních záložníků z Brazilců je docela hodně, ale já to mám takto, že Lucas Leiva je jeden z nich, možná ho někdo ani nikdo nepoužil, u mě hraje parádně. Můžu vám říct, že byl u mě několikrát hráčem zápasu. Sám nevím, jak to, ale prostě pracuje úplně na výborné, jeho workratey jsou nižší, vyšší, což na defenzivního záložníka to úplně nejlepší, co můžete najít. Tak, druhý defenzivní záložník je Gustavo, docela v pohodě. Samozřejmě na střídačce si můžete dát, no, na střídačku, když se podíváme, tak Sandro, Ramirez, Fernando, všichni tři jsou kvalitní, to už je prostě na vás, ale toto byla dvojice defenzivních záložníků. Opět musím říct, že mě překvapili oba dva na to, jaké mají docela slabé hodnocení, že hrávám s většíma hodnoceníma hráčů, tak mě příjemně překvapili. Tak a teď jdem na to hlavní, a to je tady toto trio středních ofenzivních záložníků. A jeden z nich, jak jste mohli poznat a určitě víte, je Ronaldinho. Němu nemusím snad říkat nic, 8 zápasů, 8 gólů. Nádhera, nádhera, nádhera prostě. Druhý z ofenzivních záložníků je, kde ho máme? Carlos Eduardo. Preferováno haleva, takže napravo jako výborné, jako co si víc přát, že jo. Má 5 hvězdiček na triky, to samé jak Ronaldinho, docela velký dribbling, je docela levný si myslím, 76 oncení, takže
si myslím, že bude levný, ale má 5, nevím, nekupoval jsem ho. Tak, jeden z dalších ofenzivních záložníků je Judson, opět 5 hvězdíček na triky, paráda. A říkáte si, koho, aby to byl levný tým, tak koho dát na hrot? A já vám řeknu, že já jsem si někoho takového našel. Je toho, opravdu byste nevěřili, ale hraje mi naprosto výborně. A je z Argentiny, hraje v brazilské lize. A když jste se dívali na moje minulá videa, kde jsem měl tým s Messim, tak ho určitě budete znát, kdo to je. SU a tady nám to vyjede a tím je Di Alessandro. 19 zápasů, 10 gólů, 12 asistencí, 5 hvězdíček na triky. Naprostá bomba, co si můžete pořídit, opravdu. Toto je tak neskutečný beast, aspoň u mě hraje tak luxusně, že to snad ani není možné, že on má nějaké hidden rate, nebo já fakt nevím. Tak, takže jak vidíte, čtveřice útočníků, všichni mají 5 hvězdíček na triky. Tento tým je poměrně levný, nejdražší tady bude asi Dani Alves, ale to už nějak musíte přežít. Je to poměrně levný tým, ale mně se s ním hraje naprosto parádně a když chcete zlevně mít 5-hvězdičkový tým, jakože na kličky, tak toto je velmi výborná volba. A teď se podívejte na mé záběry, které byly odehrát, bylo to nějak 7 zápasů, jsem odehrál s tímto týmem, ani jeden zápas se neprohrál a podařilo se mě natočit tyto záběry, tak si užijte, ahoj. Feel the magic in me. Yeah.
záběry z hry líbily a ještě bych chtěl naposled něco říct, že pokud neumíte moc kličkovat a neprosazovat se solově ve FIFA, tak tento tým není pro vás. Toto je prostě tým, kde nějakou tu kličku umíte a dokážete udělat ultra přečíslení s jedním hráčem a umět to prostě nějak nakorigovat ty kličky a vyprodukovat z toho gól. I mně to nejde pořád, ale v každém zápase mě to naštěstí nějak vyšlo a vyhrál jsem. Tak bych chtěl jenom říct, že když neumíte kličkovat, tak si tento tým na výhry nestavte. Opravdu nemuselo by se vám to líbit a mohli by vás to přicházet do rageu, co ten guru zás mě tady doporučil zašit. Já říkám jenom, když umíte kličkovat, nějakou tu kličku si hodíte, náznak střely pokročilý, fake rabo, na to jsou úplně primitivní kličky, když to ovládáte, postavte si tento tým, udělejte tyto kličky a uvidíte, že na každém útočníkovi to prostě jde úplně lehce a dostáváte se do přečíslení a nic. Já doufám, že se vám toto video líbilo, dejte like, odběr a chtěl bych ještě říct, že čím víc tady bude lajků, tak tím dřív vydám video. Prostě čím víc lajků, tak to mě víc pohání dopředu. Tak já se s vámi loučím, ahoj.